No a my začneme hned z ostra. Já bych poprosil pana Tomáše Hrabce, který má svůj příspěvek na téma, kdo chce psa být, hůř si vždycky najde. Tím nebohým psem jsou myšlení fanoušci Baníku a tou holí jsou myšlená média, která o nich někdy nespravedlivě referují. Takže já předám záznamové zařízení. Dobré odpoledne. Funguje to, doufám, že ano. Tak já jsem teda, jak mě pan Capone představil, tak já mám téma na fanoušcích Baníku, o jejich recepci a jak je vnímají média a jak je vlastně vnímá potom i celý, jako každý člověk a potom i třeba vedení dalších fotbalových týmů a tak dále. Tak na začátek bych řekl něco o ostravských fanoušcích. Oni jsou docela Baníkovci známí po celé republice, jsou možná známější více než samotný klub. A otázka zní, proč tomu tak vlastně je. A je to teda z několika důvodů, podle mě. A ten první by mohla být taková ta věrnost k týmu. A pokud se Baníku daří a hraje dobrý fotbal, a chodí na něj spoustu lidí a na zápasy a vlastně chodí celkově více lidí než na jináčí stadiony v České republice. A věrnost fanoušku a zápal pro tým je právě další důvod. A jejich známostí je toto fandění. A říká se vlastně, že Baník má jednu z nejlepších atmosfér na domácích zápasech. Na výjezdy chodí také vysoké procento lidí, většinou zaplňují celý sektor hostí, popřípadě vykupují všechny stupenky, které jsou dostupné. A jejich chorály jsou taky známé. Vlastně tady určitě zná každý Baníčku, my jsme s tebou a tak dále. Když se potom dostáváme, nebo když tomu ještě přidáme tu variabilitu a nápaditost té choreografie, v každém zápase můžeme říct, že je to opravdu jedna z těch nejvěrnějších a nejkvalitnějších a vlastně těch složek fanoušků v české lize. A právě tohleto je ten problém, který vlastně začíná u tohoto. U fanoušků vzniká právě takový dojem nedotknutelnosti a nadřazenosti a navíc do toho můžeme přidat ještě takovou tu rázovitost osobnosti, která je dána samozřejmě naším regionem a ke konfliktu potom už není daleko. Co bych chtěl zdůraznit předtím, než vlastně bych řekl ty hlavní argumenty a hlavní myšlenku referátu, je, že nechci ospravedlňovat žádné fanoušky ani jejich chování, ale chci především reagovat na média, která si na základě pár extrémních příkladů z minulosti vytvořili názor na celou komunitu a dává to jasně najevo. Jak to teda je? Asi poslední dobou vzniká vlastně taková ten trend médií bulvarizace, to se asi bude možná věnovat více lidí tomuto a je to asi docela jasné, ale abych to nějak zhrnul, je to věcná, nebo ta věcná a přehnaná informace jde stranou a dochází k vypichování těch nejšťavnatějších a nejvíce šokujících faktů, záběrů nebo momentů. A tyto šokující informace nejsou často tak šokující, jak se na první pohled zdá, média přehání, dochází k hyperbolizaci informací, především proto, aby upotali diváka či čtenáře svou atraktivností. Objektivnost se poté ze zprávy ztrácí a je nahrazena povrchností a funkce informativní je zaměňována za funkci zábavnou. A právě takto zachází i média s informacemi o baníkovských fanoušcích. Jako klasický příklad nám může posloužit zápas Sparty s Baníkem z 31. října tohoto roku, kdy vlastně už před zápasem docházelo ke konfliktu mezi fanoušky a policií. Mladá fronta, z které jsem čerpal, nazvala svůj článek vlastně o těchto konfliktech. Fanoušci Baníku se v Praze poprali, zapálili i transparent a polepili sochu. Tento docela atraktivní nápis vyvolává dojem, že v Praze došlo až k nějaké válce a nadpis je pak prakticky, ale to jediné zajímavé na celém článku. Potom zbytek je už jenom věcný výčet, že někdo se pobil tam, někdo zapálil šálu, někdo polepil někde nějakou nálepku. A slovní spojení v názvu zapálili transparent zní potom, jako kdyby podpálili na celý stadion, nebo co já vím, prostě konec světa. A přitom je to, když se řekne zapálili transparent, tak podle videa, který jsem uváděl ve svém referátu, tady ho asi neukážu, a je to prostě jenom popálení malinkou šály, prostě jenom okraj, jenom nic prostě zvláštního. A prostě toho by si nikdo nevšimnul, žádný novinář by si toho nevšimnul, ani té nálepky nikde, tady máme spoustu i v učebnách a tak dále.
prostě nikdo to neřeší a že někdo někoho zbije, no stává se to, jako ne, samozřejmě, jak už jsem naznačil předtím, tak nejsem toho fanda a tak dále, ale ani toho nikdo si pořádně nevšiml. Já jsem třeba taky dostal jednu facku někdy a na policii jsem s ním nešel a prostě ta policie by mě ještě otravovala, nebo že já bych ji otravoval, že dělám takové cáviky s tím. Ale jakmile to teda udělá nějaká ta riziková skupina, při rizikové události je to potom něco extra a svět se z toho může zhroutit, že jo. A stejně tak mě napadá ta momentální kauza s golfistou Tigerem Woodsem, že jo, který se přiznal k nevěře. Nevěra, to je další taková věc, která se děje běžně, nikdo to neřeší. A dokonce to vidíme každý den v seriálech, prostě někdo někoho podvede a prostě máme to pořád dennodenně před sebou a nikdo to neřeší, ale jakmile to udělá Tiger Woods, tak se z toho všichni můžou zase podělat. Není to ani proto, ne, ty média to říkají ne proto, aby člověku řekli, co je špatné nebo tak, ale a je to jenom proto, aby se to prodalo. Jako není to prostě taková ta výchovná stránka, tam je úplně vedlejší, jenom aby to bylo šokující, aby si to lidi koupili a přečetli. A nakonec ale nejhůře na tom jsou sami lidé, nebo dopadají nejhůře sami lidé. V extrému je to až teda nějaká fobie, jindy jenom jednoduché odsouzení, ale i to stačí. U našeho případu Baníku sadím se, že tady je určitě spousta lidí, kteří na Baník se prostě bojí jít, i když jako věřím, že tady jsou ženy, takže to ani nezajímá, ale určitě máte takový ten pocit, že na Baníku se prostě jenom však každý mlátí. Ale když přijdete na bazaly, tak prostě tam běhají děcka kolem vás, důchodci klábosí nad párkem a pivem a je to prostě pohoda. A je to jen prostě tam média s fanoušků Baníku udělali zvířata a ze zápasu jejich bitevní pole a to se potom přenáší i na jiné lidi, jak ve vedení, ale nejenom tady kolem nás, ale i ve vedení dalších stadionů a to vedení potom zakáže omezit ty fanoušky, radši je tam nechce pouštět a tím pádem naštvou toho fanouška a tím pádem se pobije a je to prostě takový ten věčný kruh, prostě, kdy vznikne konflikt jenom proto, že je někdo prostě proti ním předpojatý a něco mu zakáže. No. A už ukázal se i ten příklad, že ta spolupráce fanouška s tím vedením Baníku funguje a je to prostě všechno v pořádku, akorát, že když se do toho někdo vmísí, tak je potom problém. A třeba tak právě takový Baník, to vedení Baníku spolupracuje s fanoušky a dělá všecko pro to, aby byli spokojení, jak oni, tak i protější klub. A ta spolupráce většinou funguje, jenže o tom už média teda nepíší, hodní a ukázaní Baníkovci už nejsou teda atraktivní a stejně jak kdo by tomu už věřil, že jo, dneska, že jsou hodní Baníkovci. Tak, děkuji. Takže já děkuji panu kolegovi. Možná, že u někoho to vzbudilo vnitřní nesouhlas, jestli jsou ti fanoušci Baníku svatí nebo nejsou svatí, jestli to ta média přehání nebo nepřehání. Tak teď se chvilku zkusme věnovat ne fanouškům Baníku, ale to, jestli ta média prostě z celebrit si všímají více, nebo jestli více než je záhodno. Zase na druhou stranu ty celebrity do toho veřejného života jdou, takže musí s tím počítat, že jejich nevěry budou propírány více v médiích než nevěra pana Nováka z Dolní Lhoty. Takže otevírám diskuzi, nechci mluvit já, tak to předávám slovo vám, teďka nevím komu. Takže vy. Nevím, kam se dívat. Za vámi. Tak já bych zmínila to, že já jsem taky byla na Baníkovcích, byla jsem se na nich podívat, protože jsem byla zvědavá, jestli to tak opravdu je, jak píší média, ale přijde mi, že Baníkovci jsou spíš takový exhibicionisti, že spíš, nevím, jestli tam jde tak moc o ten fotbal, jo? Že vyloženě aj možná se chtějí ukázat a chtějí vlastně se představit jako fanoušci, přitom tam o ten fotbal moc nejde a ty média si toho potom všímají a je jisté, že jako o nich napíší. Je to taková senzace vyložená, ostravská, myslím. Takže bych se spíš přikláněla, že ty média, kde není šance, tak tam jako působit nebudou, ale tady šance je, tak proč by je nenapsali o
spalené šále a o bitce. To chápu, ale mě to právě přijde úplně naprosto zbytečné, jako oni zbytečně jenom dělají konflikty a to je právě o tom, no. A jak si jste, nevím, jak jste říkala, a vlastně ta exibičnost těch fanoušků, no tak to je no, samozřejmě jasné, tak oni a nejsou jenom prostě, nefandí jenom tomu týmu, ale jsou součástí prakticky toho týmu a jsou na to pyšní a tudíž prostě potřebují dělat ty věci, které dělají, no, že prostě se mlátí, no to je už taková... Ale já si přijdu, teda já jsem tam byla jako divák, šla jsem se podívat na fotbal a senzací pro mě byly vloženě ty Baníkovci, jo? Že fakt jsem koukala spíš furt jenom na ně, než na ten fotbal. Tak to je potom dobře. Ještě, jestli můžu já, tak mě by právě zajímalo, mluvil jsi o předpojatosti. Kde se ta předpojatost vzala? Někdo musel s tím začít, určitě to byl jenom zlomek těch fanoušků, ale někde to začalo a já si myslím, že to, že to propírají, tak částečně si za to ti fanoušci můžou přece sami. To jsem naznačil, trošku jsem tam naznačil v tom referátu, a že byly určité konflikty těch Baníkovců předtím, jak jel jenom vlak z Olomouce do Ostravy, tak tam házeli nějací Baníkovci kámen a zasáhlo to nějakou ženskou, ona osepla. Ano, je to pravda v tom, že ten že si za to můžou, jo, za ty své násilí. Já neříkám, že ne, říkal jsem tam ještě, pořád jsem se snažil omílat, ale ono spíš mi jde o to, že oni to dělají někdy, nebo že že to zveličují i při zbytečných zápasech, jako třeba když hraje Baník s Mladou Boleslaví, s kterou nemá nic společného, tak prostě vždycky se tam napíše, že Baníkové z jednou prostě polepil nálepku někde, nebo co já vím. S tím se dá jenom souhlasit, ale právě to, co už tady zaznělo, že vlastně média hledají tu možnost a právě si myslím, že část těch Baníkovců si za to může už jenom z toho, že dali možnost, že se sami zviditelnili před médií, tak prostě teď už se budou muset s tím smířit, protože oni opravdu, média hledají senzaci a ti Baníkovci jsou takový známí tím, že ta senzace se vždycky najde. Ono, v jakémkoliv zápasu, to je podle mě. Já si myslím, že zrovna konkrétně těm Baníkovcům to je ukradené, co si o nich píšou média. No, já to, třeba co se týče mě, že, tak já to tak nějak chci vidět z obou stran, ale a ti Baníkovci jim... To je potom už právě to. No. Takže já děkuju panu kolegovi. Tady se to asi víc natáhnout nedá, takže já se poposunu. Já bych poprosil paní nebo slečnu Hlavinkovou, ať se připraví a nezakopne. Předáte si záznamové zařízení. Takže jenom bych shrnul tak, že skutečně o tom, když nějaký Baníkovec někomu rozbije hlavu, tak se o tom jako referuje hodně, to, že probíhá dnes a denně spousta případů domácího násilí a tam letají facky a talíře a podobně, o tom se nepíše. Je to, jak jsme se bavili, z toho se nedá udělat stories, to nemá to zpravodajskou hodnotu, špatně se to vysleduje, čili některé skupiny, ať jsou to Baníkovci nebo ať jsou to celebrity, tak o těch se lépe natáčí nějaké akční zpravodajství, které zaujíme, než prostě o tom, co se děje běžně dnes a denně a statisticky vzato je toho mnohem více.